Sorry, ja som dal. Víš, na 12, na těch 12, jo, Hej, hej, nebo na ten terapii, druhý. hej. Ach jo, už se zase funguje, no. Letím. Taky. Máš tam pírko z parku. Dobré, breaku, už bež na druhý. Co? No, Bongi, ideš ideš tam, no, hej, lebo je tam vlasko. Bude tantrum, tak bacha. Pripravte sa za meteority. Tantrum, pozor, overview. Arista. Nezabehnite hlavne do nosu. Šlepne. No čo, good, ale v pohode. OK, 25, je to moc alkafon. Můžeš watch me? Ne, pomáhám, pomáhám. Pripravte sa na budku potom. Žiju, žiju. Tantrum. Už máš hodně. Všechno dead. Zabijte toho druhý, tak domožte. Al Capone řekl. Jo, třetí. Al Capone mu pomožte zatknout. Řekni se Al Capone, až jí tam budeš. Už. OK, jdu. Pozor na meteorit, že vyhnite sa mu. Mal som ho označeného samohúka. A už chodte na tie okraje, už budú meteority, no, teda tornádo. Pojď se, watch me, pojď. Seru na chvilečku. Seru, seru, úplně. Tady máš hodně míst, watch me. Já nevím, co dělá, tak se teď stihnu naprat pět koleček, ty vole, dole. Jo, obnovil jsem se. Mám modru červenou. No jist, a pojďte, na červenou byl. Máš fialové, hej? Mhm.
Máš oko. Na červený ryk. Nie stoj pred ním Al Capone, nech ťa niekto zabije. Holy shit, ja pretočil Al Capone odečka. Choď vole. Dobre, teraz to bude rýchlejšie, hej? Takže všetci zrýchliť. Ešte nalítam, dobrý, vítam. Dobre, dohýlujeme v kľude, ukľudníme, pohoda. Bude meteorit teraz, nie samo húkám. Jo, no, húkám na nie. Nemôžem už to piče. Vyh, mamo. Kde je kolo? Asi mi prošel film, sorry. Oba dva se velí stejným směrem. Tak to je to přesně zase. Připravte se. Daleko si ten meteorit. Fantantrum. Dám 50 radšej. Vonku. A kde to? Tomáš ťa s tou látkou, uklidnime. Bude hneď meteorit. Byť sa žiadny pičovný. Watch me. Jo, na staku vadu. Dobrý, dobrý, bežím, bežím, bežím. Bylo to zase těsně, ale... Dobrý, jdu tě pomoct, prostě. Mě to laguje teďka, jak svině. Žijte, žijte. Alka, osm pal. Řekni, jak budeš dostávat, to je zase. Vybrávte se potom zamenit. Budu dostávat, že to zase také nebudu si rádky kolat. Pozvíte si, kde máte meteority. Teraz máš šancu na tantrum, tak bachá. Ty už chod radšej za ten meteorit, Epson. Máš ho strašne ďaleko. Stano fior, no. Dobre. Firestorm. Lovec, poď. Bežím, bežím. Má 500 puty, vláte v piči. Ja ti hodu pomôcť zabiť. Už nejdeme meteority, teraz rýchlo vyzabíjať a prišiel. Knu sem ho a zabiju. Super, dobrý. Yes, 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 ne! Spadnu. No, dobrý, žiju, žiju, žiju. Dobrý, nevadí, pojď. Jsou tu pírka někde? Zvedám se. Zvedám se. Drž se. Mě spadly staky, voláte. No, jsem krypl, ty vám vůbec nevšiml, že tam je. Ty, a ty se nebudou stíhat teďka moc. To nikdy. Jejich tu hodně a mají hodně hápek. UBH to treba. Dáte tam taky. A to je Edole. Jedna Edole. A to klid, klid, klid. Zobral kolečko, musel som, sorry. Prežite to, už to bude končiť. Výborný. Alka berieš si, hej?
Dobré, pojďte burst. A pojďte. Burst, jak svině, jdem to dorazit. Jak ti tam behelpováš, jo? To červený. Interrupujte ty zmrdy. Můžeš hybnout na manu? Já si naberu pohodě. No, dejte si tam brát, že jo, máte. A brzo to tancuje, to nekrývuje. Jo, jo, dávno. No. Mám lagy jako svým. Okay. Jdem nahoru a doděláme. Dole, jeďte klasickou fázi, jo, my už jo. Teraz to bude ještě rychle. Tyva. Bude stačit jeden meteorit? Pojdem po vanku, hej. Měl by. Pojď manka, aby jsem ti měl to vám, hej. Musíš se hýbat. Tantrum. Sorry za firma. Pozrite si, kde máte meteority. Teraz bude možno rýchlejší pár sto. To asi nie. A som pala? Jenom se. Za meteority. Tak klid, klid, klid. Rýchlo tie trantumové. Má tantrum, bacha. To je alkaponého. Viacej HP, čo má. Dobre, super. Jebač mi, pojď. Za chvíľačku bude. Opačný, opačný Alka z lesy. Alka ja. Plne, rýchlo, rýchlo. Bachala červík. Pozor, meteorit. Už asi, hej. Bachala červík. Au. Ja, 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 to už zabijete, to už zabijete. Ja mám klivu dáku vyjebanú. Ešte potrebuje ten meteorit zabiť. Jeden nie je zabitý, víš co? Jeden, hej, no len. Oxoš, skús pomôcť meteoritem. To asi nedá to. Dobre. Pozrite si, kde máte meteority, sú úplne v pr... šesť procent. Schovajte sa za meteority. 4 majú. Ešte to bude to fáza. Tantrum, bacha. Dostanú pierom vlastem, jo? Overhealuj aj monk. Farsom. Pojď, ja tam nejsem, jo. Nehealuj tam. Poslední mega. Dorazí zmrda. Počí z něho. He. Die, motherfucker, die. Die, bro. Oh. Oh.